že tvůj otec už se nedokáže ani leknout. Já na něho třeba vybafnu za dveřma. No a on se neleknul. Spousta lidí si namlouvá, že jsou šílený. Ale jejich tajemství je v tom, že jsou úplně normální. Ty vole! Jestliže žiješ s figurínou, tak je to s tebou už fakt dost vážný. To bylo dost vážný už předtím! Zbláznila jsem se a teď jsem blázen.